Ahoj, dneska tu mám s sebou Vikinku, přijela nám na focení až z Rimavské Soboty. Hodně nám pomohla, měla krásné šaty. Ahoj Viki, jak se máš? A dobře se ti fotilo? Ty tancuješ v Rimavské Soboty, že? A co tancuješ za tance? Tak, které si vymyslím a tak, které máma i z videa. Aha, i mamka ti pomáhá při tancování. A jsem slyšel, že ji ráda lyžuješ. Tak je. A co je lepší, tanec nebo lyže? Lyže. Lyže. No tak, dneska Vicky odchází s tanečníma cvičkama, možná příště bude odcházet v lyžákách. Takže mějte se, ahoj.